Tam se přejdete přes řeku Kamenici, vystoupáte nahoru do kopce po schodech do obce Mezná a z obce Mezná zhruba 2 kilometry je mezní louka, kde už je zase vláček třeba zpátky do Hřenska. Radí převozník z hřenských soutěsek Vladimír Procházka. Tolik tedy křížem krajem a za okamžik další téma sobotního pohodového.